Všem našim rodičům, kamarádům, babičkám a dědečkům je věnován Mezinárodní den seniorů. Tento svátek se ve světě slaví už od roku 1990 a poukazuje na vše, co společnosti přinášejí lidé v podzimu svého života. Oslava Dne seniorů je také nedílnou součástí kulturního života v Dolních Bojanovicích. Byli jsme překvapeni, když jsme to před 4 lety poprvé pořádali, že přišlo tolik lidí. Tak to nás pozbudilo dál k tomuto pořádat, protože takovou tradici jsme tady neměli a já si osobně myslím, že jako ti seniori si to opravdu zaslouží, že za to, co pro nás v životě udělali, odpracovali, takže to takové poděkování každoročně pro ně. Na začátku programu hosty přivítala starostka Eva Reichmanová, jejíž projev obsahoval spoustu zajímavostí. Myšlenka mě zaujala amerického psychologa, specialistu na stárnutí pana Kasla, který říká, že rozpoznat člověka, který uměl pěkně zestárnout, je vcelku jednoduché. Takovýto člověk je pozitivně naladěný, vyzařuje energii, jejich přítomnost mladší ročníky pozbuzuje, inspiruje a zároveň uklidňuje. Každý z nás měl ve svém životě staré lidi, kterým za mnohé vděčí a každé společenství ví, že moudré muže a ženy s dlouhou životní zkušeností potřebuje, pokud se chce rozvíjet. Program má už své osvědčené body, jako například hned úvodní shrnutí roku jak po stránce kulturní, tak po stránce investiční. Vystoupil dětský folklorní soubor Slunéčko, místní ochotníci předvedli divadelní scénku s názvem U lékaře a chybět samozřejmě nemohla tolik oblíbená tombola. Na lidi! Jaké doktorovi? Hufá Franska. Už se nemohlo stát nic horšího. Jeď a potom však víš co, stejně si hufá jak poleno. A naši mladí naši. A já si představím ten papírek a také tam půjdu. O jakém papírku to tady plánceš? Však se mu říkala, že je tam Teomoc a já na malý ducho. Ženská, mě se zdá, že nejsi jenom hůba, ale aj... Kuku. Však má, aj váša to říkala, a ona to má. O, na světě. Chvíli ho tady budu poslouchat a můžu se hlásit. Rohu do blázince. Někdo na krev? To tak ještě. Neznášám, když do mě někdo píchá. Je to tu pěkné, chodím na to, protože už jsou opravdu senior. Já mám ráda společnost a to, že já do společnosti chodím, protože já jsem dělala kulturu a mezi lidma, takže já jsem taká odstřílená. A já mám aj dary výřečnosti, tož já aj povykládám a poříkám a tak, že tak. Dokonce jsem se jednou zapojila i tady do té scénky, tady s kolegyní, takže první rok jsme uváděli my. A je to tady čím dál hezčí, protože chodí, asi se to rozneslo, takže všichni chodí už více těch seniorů, takže je to tady bezvadné. A muzika udělá svoju náladu, takže je to dobré. A jsme rádi a moc chceme poděkovat našemu zastupitelstvu a všem, kteří dělají na naší obci, že se o nás tak vzorně starají. Máme radost. Tady spousta lidí a já si myslím, že můžou všichni být spokojeni. Je to opravdu na kvalitní úrovni udělané. A opravdu pěkné vzorky, pohoštění, lidé se baví, spokojenost, muzika. Takže poděkování obecnímu úřadu. Myslím si, že ten hlavní přínos je v tom, že ti důchodci mají možnost se takto sejít, protože v takto asi početné skupině se málo kdy sejdou za rok. Protože jsou tady někteří, kteří třeba ani moc nechodí nikam, nemají takový vztah mezi sebou ti lidi třeba a tady vlastně ta příležitost je mnohem větší. A myslím si, že to je taky to, co se jim na tom líbí, že se potkají navzájem a vidíte, že i ten hluk, který tady je, tak je, jak nahrává tomu, že opravdu si rádi a mají o čem povykládat. Takže všechno nejlepší vám všem a budeme se těšit určitě na viděnou.